ride in the old school. The new me back with the OU. Rychlej úvod do videa. Dlouho už jsem netočil žádný úvod, nějak tak jsem na to neměl čas vždycky při tréninku a dotáčet se mi už to potom taky nechtělo. Je to takový divný dotáčet něco třeba za 2 dny, když to až stříháte. Je to úvod do přípravy na závody. Jsem 7,5 weeks out a je to na Mečerov benchi. Předtím možná ještě budu mít družstva, normální trojboj, ale to uvidím. Nepůjdu tam podle mě žádný nějaký mordy, možná bench RP8, zbytek tréninkovo, jelikož právě jsem začal jako recovery block, potom co jsem měsíc a půl nedřepoval a měsíc netál nějak pořádně, benche teďka poslední 2 týdny jdou celkem dobře, takže to bych chtěl plásnout 130 na Mečerov benchi, možná, zatím to vypadá dobře, reálně bych to možná mohl dát. A jdeme na 93 kg zpátky. Takže tady tohle je nová série. Je to bulk. Bulkujeme na 93 kg. Právě mám 89 kg. Záleží jakdy. Dneska ráno jsem měl 88,7, včera 89,3 po ránu. Takže něco mezi tím. Uvidíme, to jsou 4 kg do 93. Chtěl bych třeba 95 kg, aby to všechno šlo na bok trkat. A mohl jsem si s tou váhou trošku víc hrát. Nemusel jsem jako jenom vážit na závodech s tím, že podvážím o kilo, o 2. Chtěl bych to vzít na nějaký trošku vyšší level, svoji přípravu teda, minimálně. A uvidíme, no. Takže do zimy, do 30. prosince, musíme dát 93 kg. Takže road to 93 kg a vy si užijte tenhle push day. Máme dneska kozy, ramena, tahy a benche. Nějaký posing si dáme, ten pravděpodobně už byl možná před tímhle úvodem, což tam klasicky dávám jako takový úvodový přirovnání, jako takový úvod. Takže si to užijte.